Škoda Historic Fan Club Hradec Králové je neoficiální volné sdružení majitelů a přátel historických vozů značky Škoda, a to klasické konstrukce s páteřovým rámem. Milovníci těchto aut každoročně pořádají v kempu ustříbeného rybníku sraz. ani letos tomu nebylo jinak. K vidění byly nejrůznější typy Škodovek. Tak je to Škoda Felicie z roku 1960, v tom roce jich bylo vyrobených nejvíc. Auto jsem koupil jako totální vrak a prostě udělal jsem to z nuly. To prostě bylo úplně, auto bylo nepojízdné, bez motoru, bez blatníků, prostě byl to vrak. Je to láska i závislost, říkají majitelé těchto vozů. Mnozí z nich investovali do renovace těchto aut nemalé finance a také nespočet hodin práce. Jsem z rodiny, kdy prostě ty auta byly, prostě já jsem se do toho narodil, takže jsem pokračoval, jo. takže akorát, že můj otec byl oplák, Jo, já jsem se prostě prostě zvrtnul, a šel jsem po škodovkách. No a prostě felicie je nejkrásnější, ško, nejk, nejkrásnější škodovka. Letos na stříbrňák dorazily vozy nejen z Česka, ale také zahraničí. A počet byl rekordní. Přesně 160 historických škodovek.